Family, vítám vás u dnešního videjka ze hry Brawl Stars. Tak jdeme se podívat do shopu, co je v shopu? Načti se. Zde máme free sale, já to nemám peníze. Tak co tady máme free, vole? Free 250 korun. Dobře voní. 250 korun. Tak si ji vyberem. Dobré. A počkej. Bereme si event. Tady jdeme si tu. A lidi jdeme hrát, jdeme na to. Lidi, jestli vyhrajeme tuhle hru, tak mi musíte dát like a odběr. Jo? Vyhrajeme tuhle hru, tak mi musíte dát like a odběr. Kde je kdo? Ale mě bude víc na středu. Tady je, bro. Zvládnu jsem bro. Barney. Sakra, kam musím dělat? Bum. Stop. Tady. Stop. Máme to. Yes! Někdy důležité mi like a odběr! Když tam obě šoupnout, dělej! Tohle je nejzlejší hra. Gambler. Tak ještě teďka dáme duo a pak dáme třeba ten Game Grab. Tak na to. Jdem. Jsem tady s Darylem. To není moc dobrý, tady je Jesse. A Ems. Bom. Dobrý, málo mě zabila. To se zabila. Vidím Broka. Sakra, zabili mě. Showtime. Ne, ty vole. Já jsem pohnojil. Tak teďka dáme ten Game Grab. Když snad to vyhrajem, ten Game Grab. Já jsem to nehrál, vole, 5 let. Brawl Stars. Ty vole, Ems a Broky proti nám. A máme, vole, 2 automy a vole, je to šlo. No, Ems je prdele. Šeli ty děti do prdele. Do prdele. Winning. Čekaj, nesmíme nám zabít tohle Elprma. Budu čekat to. Ještě 5 do prdele, je tady Brock. A ten mám na blízku. Bam, pal. Dobře mi! Ale ta Ems je nebezpečná. Sakra, Brock!
Potřebujeme pomoc! To si děláš, Let's go! Yes, blue team! Jdi se schovat! Jo, ty vole! Match over! Já ty vždycky outprohraju. To bylo neskutečný. Jo. Bling bling! 10 star. Jo. Kamo, jo. Let's go get him! Dobře mi. Tak se podívám sváně. Zachokuji mi Jessie. Čekej, čekej, můžeme padám, co já vlastně hledám. Takže, jdeme spát. Teďka si dáme duo zase. A jestli teďka fakt vyhrajeme to duo, tak mi dlužíte obrovský palec nahoru. Když tady jsou jedna chvíli, která se podobá mě, já jsem to nevím, to jasný. Nevím poka, ale El Primo. A já hned cítím, do piče. Co jsem to říkal o lajku? Asi nic, že jo. Let's do this! Tohle znova. To nemůže být náhoda. To je prostě ne. Já to asi musím vyhrát. Let's go! Do píš! Daryle, utíkej, ty nezvládneš. 3 na 1, vole. Ale běž do... Co to bylo za idiota, vole? To musíme dát znovu. Teďka si opravdu věřím, že to vyhraju. A točíme krev. Teď doufám, že tu s tou Jessie vyhraju. Musím. Chili je vždycky dobrá. Ale dlouho jsem neměl už ultimátku. Sakra. Já zatím někoho nevidím. Ale už vidím boua. Hlavně už taky někoho takového. Bav ty pičově. Do píšťanky. No to ty vole, teďka musím vyhrát. Tak to nejde. Dobrá, tohle. Showdown! Papa! Bitka, jak... Jsme na druhém nebo na třetím místě, myslím. Dobře, já na druhém místě. Let's go get him!
Tady máme 640 korun. Tak jdeme si vylepšit brojler. Takže lidi, tohle by pro dnešní videjko bylo určitě úplně všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli jo, tak zadejte lajčík s odběrem a uvidíme se u příštího videa. Počkejte ještě. Bum. A bum. Takže já se s váma loučím a u příštího videa zase čau.